Dobrý den, vítám vás v odborném fóru. Dnes začíná zimní semestr a mám radost, že ho můžeme zahájit s kolegou Josefem Šlerkou ze studií nových médií, který nám dnes víc poví o tom, jak využít umělou inteligenci v prostředí vysokých škol. Já už se těším na dnešní přednášku a Josefe, předávám ti slovo. Děkuju moc krát. Já jsem vlastně na začátku října v takovým zvláštním myšlenkovým rozpoložení, protože vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak ten obrovský nástup té umělé inteligence, respektive té generativní, toho, čemu říkáme ten ChatGPT, s náma ještě není ani rok. Když to vezmete kolem a kolem, tak vlastně zhruba na konci listopadu, začátku prosince uvolnili ChatGPT pro vlastně používání pro jako běžní lidi. A ještě to vlastně není ani rok, co tady tahle technologie s náma je. A přitom jako už asi teďka v mnoha oblastech pociťujem, že skutečně jako něco mění v té společnosti. A stává se do nějaký míry jako pomocníkem nebo nástrojem pro to, co jako různě děláme. A já bych možná začal tím, jestli vy máte vlastně s tím chatem GPT, a budu říkat chat GPT všemu možnému, jako Bardu Google a Claude od Anthropicu. Říkejme tomu chat GPT, byť to není pravda, správně bychom tomu měli říkat i takzvaný velký jazykový modely. Jo. A mě by zajímalo, jestli vy je používáte nějakým způsobem ve své práci nebo při nějakých koníčkách nebo ve svém studiu, protože by mě vlastně zajímalo, jaký využití jste si pro něj našli teďka. Povídejte. Martine, jste nadechujete a přemýšlíte. Jo, tak já můžu něco říct. Já ty nástroje používám jako každý den v práci pro studium. Používám je, co týče nějakých jako formálnějších užití, tak nějaký překlady, korektury textu, pomoc s namýšlením osnov, argumentů, zpětná vazba, takový jako kreativní věci. Snažím se být opatrný v tom s tím faktičném, protože chápu, že tam je ta tendence k halucinaci. A pak třeba, co jako ve svém osobním životě, tak velmi mě baví s ChatGPT vařit, protože mám třeba nějaký nápad, nějaký chutě, konkrétní ingredienty, co mám v lednici, a potřebuju prostě nějak doplnit ten recept a třeba správně jako naporcovat, aby to vyšlo. Tak tam jsem opět našel jako skvělé využití, které mě pomáhá s tou kreativitou, dodává jako nový nápady. Tak to je třeba takový jako oblíbený volnočasový. To je krásný. Jak to používáte v práci? Povídejte. Neříkejte nic, jako co by mohlo být použitý proti vám, ale povídejte. No, tak je to, já vlastně pracuji v aplikovaném výzkumu, takže je to pro mě nějaká jako možnost s těma textama. Je to vlastně dost podobný tý výuce. To znamená, něco se píšu a potřebuji na to nějakou zpětnou vazbu, nebo třeba teď jsem psal, pomáhám rozjet dětský zastupitelstvo v Jihlavě, tak jsem psal instrukce pro 13 až 15 letý děti, napsal jsem nějaký jako první draft a pak jsem poprosil, jestli by mi pomohl ten text jako nasadit lépe prostě pro tu jakou skupinu, aby byl srozumitelný, aby jim byl jako snadno čitelný, doplnit o nějaký další nápady, což mě vždycky překvapuje, že ty nápady, co dodává, tak jsou ty, které bych čekal, že mě napadnou samotného. Jako třeba to, že je dobrý pracovat v týmu a navzájem se podporovat, jo? Tak to jsem třeba mě nenapadlo, ale to napadlo ChatGPT. Takže taky jako doplňování těch jako slepých skvrn, který mě nenapadnou samotného. OK, povídejte dál, jakou s tím máte zkušenost. Věro, co na germánských studiích? Já zatím vůbec žádnou. Já jsem před nějakýma třema nedělema, čtyřma absolvovala první vaší přednášku na fakultě,
A od té doby jsem si jenom zkusila do toho něco napsat, což mě sice jako zaujalo, ale zatím to bylo spíš jako tou formou, jakože zkusím tam něco dát, uvidím, co mi vypadne, abych si z toho pro sebe získala nějakou představu, jak s tím komunikovat, jo. Ale vlastně pořád přemýšlím, jak to použít, buď pro svoji vlastní vysokoškolskou výuku, anebo protože jsem didaktik cizího jazyka, tak bych moc ráda do budoucna i studentům nabízela nějaké možnosti, nějaký kurzík tohoto, jak to jako budoucí učitelé němčiny ve své všednodenní praxi můžou využívat při učení na školách. Ale zatím je mi to spíš nahony vzdálený, než abych jako věděla, o co jde, takže proto jsem tady, abych zase získala víc informací o tom, dokázala trošku rozšířit obzory. Jasný. Nikolo, používáte to jako student? No, já jsem to použila při své bakalářské práci, tak vlastně to hledání zdrojů bylo hodně náročné. A... Není použití, ale záleží, jak jste to použila. No, proto já jsem to použila tak, že vlastně jsem se potřebovala zorientovat vůbec v tom tématu. Já jsem psala na současný stav hodnocení vědy v Evropské unii, a potřebovala jsem zjistit vlastně, jaký jsou hlavní financující instituce, hodnotící instituce a tak dále. Takže vlastně jsem se zeptala toho chatu GPT a pak samozřejmě jsem se to nějak ještě dál ověřovala, ale už mi to jako dalo nějaký nápady a reference. No. Takže takhle. Fajn. Já obvykle začínám ty přednášky tím, že se snažím vysvětlit, jak technicky to GPT funguje. Věra to ví, protože byla na té mojí přednášce. Já to tentokrát malinko otočím a začnu tím, co si myslím, že to pro nás přináší za možné změny v tom, jakým způsobem vlastně fungujeme na těch vysokých školách. A zkusím vám ukázat nějaké jako casey, o kterých já si myslím, že můžou být zajímavý. Můžeme se potom bavit i v tom technickém kontextu, kde to má nějaké limitace. Takže tentokrát bych to obrátil a dal bych pak větší prostor té diskuzi. Já zkusím udělat takový jako trik. Tak. Teď byste měli vidět můj keynote. Je to tak? Nevidíte? Vidíte? Jo, už ho vidíme. Super. A já jsem si posledně vyzkoušel, že když si vás takhle zmenším a dám si vás na bok, tak přece jenom vás uvidím. A tím pádem, jestli vám to takhle vyhovuje, tak já bych to dělal takhle. Jo. Super. Hele, já si myslím, že vlastně ta umělá, generativní umělá inteligence, ať už je to v oblasti, generování obrázků nebo zvuků nebo videí, to je úplně jedno, bude měnit ten náš prostor čtyřma různýma způsobama. Jo. První je to nějaký nástroj, který bude měnit jako tu samotnou edukační praxi, kterou děláme. Jo, protože to, co říkala třeba Věra, jak mi to pomůže při výuce, jak mi to pomůže při přípravě materiálu, jak mi to pomůže při testech. Ale ono obráceně, na straně studentů je to podobný. Jak mi to jako studentovi pomůže při pochopení nějakého problému nebo při nějakých formulačních problémech nebo při získávání zpětné vazby. Jo. Další věc, která je s tím samozřejmě spojená, je jakým způsobem to bude hrát roli ve chvíli, už jsem si tu prezentaci vypadl, zase byste se měli vidět normálně, asi mezi tím otevřu paper, jakou roli to bude hrát při organizaci toho studia, když dneska víme, že vlastně bakalářská práce nebo diplomová práce ztrácí trošku z toho, co jí jako tvořilo, totiž jako jakýsi doklad toho, že ten student je schopný samostatně napsat 50-stránkový text, který má hlavu a patu a udělat to jako formálně správně. Jo, tohle je obrovský balík, který tady je. Na něj v tuhle chvíli, a to je na jednu stranu jako krásný, na druhou stranu teda trošku děsivý, nemáme žádnou jako rozumnou odpověď.
protože prostě během těch několika měsíců, co je to tady s náma, se nestalo ještě nic tak zásadního, co by vedlo k tomu, že by jsme měli jasno, jak to chceme dělat. Ty reakce jsou od těch techno pesimistických, pojďme to zakázat, po jako totálně techno-optimistický, nebudeme potřebovat školy, všechno nás bude učit AI. Jo, a teď v tomhletom poli se to odehrává. Můj přístup je pragmatický a říká v podstatě, AI je něco, co když víme, co nás pálí, tak nám může pomoct. Akorát, že my často nevíme, že to ta AI jako umí. Já vám nazdílím zase na chvilku obrazovku. Teď byste měli vidět teachingu s AI stránku, je to tak? Já vám pošlu potom odkaz do chatu k ní, abyste ho viděli. Tohle je stránka, která, nebo respektive tuto stránku publikovalo samotný OpenAI, který je vlastně tvůrcem toho chatu GPT. A je to jakýsi pokus nabídnout učitelům možnosti, co s tím dělat. Já říkám učitelům, ale ono vlastně, když se koukáte na to, jak je to jako promyšlený, tak vám postupně dojde, že ono pro ty knihovníky to může být vlastně dost podobný a pro ty studenty taky. A to, co oni nabízejí, je vlastně takový jako základní možnosti, který s tím jde jako dělat. První věc je to takzvaný hraní těch rolí. Za chvilku jsou tam ukázky, já vám je ukážu. Další věc je vlastně vytváření kvízu, plánu hodin, kurikul, podporných materiálů a podobně. Zajímavá věc je práce s tím, aby to pomáhalo s vylepšováním angličtiny. Angličtina je asi podle mě jediný jazyk, ve kterém to dneska funguje jako dobře. My jsme v smyslu jako toho jazykového průvodce. Už si myslím, že s němčinou, moje žena je germanistka, takže my jsme to mnohokrát diskutovali, Vero, proto jsem se na toto, že němčina fajn, jo, je to tam dobře zastoupený, ale v té angličtině je to furt jako dominantní. Pomáhat studenty jako učit ty kritické myšlení. A teď, jak oni to chtějí dělat? Všimněte si, tady je ukázka toho promptu. Všimněte si, že ten prompt je primárně dlouhej. Že to není žádný, jako, prosím tě, vymysli mi něco. Jo. Proč? No, protože, já budu jako mezi tím různě přeskakovat. Tak, protože, když si otevřete ten chat OpenAI, a začnete tím jako vymysli mi plán hodiny o Karlu čtvrtém, jo, tak on něco jako napíše, jo, protože prostě na to je uspůsobený, aby něco napsal. Ale blbý je, že ta věc bude extrémně obecná a nebude vlastně zohledňovat nic o nějakým konkrétním jako potřebách, který vy máte. Jo, to znamená, on jako neví, pro jaký je to studenty, jestli jsou to děcka na základní škole, na střední škole, na vejšce. On neví nic o vašem učebním stylu. On neví nic, co měli předtím ve výuce. Jo, jako... Tohle všechno jsou informace, které on jako nemá. A tím pádem reaguje tak, že napíše něco extrémně obecný. Tady je odpověď první, kterou se z toho můžete odníst. Kdykoliv z něj chcete něco dostat, snažte se být co nejvíc konkrétní a co nejvíc mu jako odpověd, co nejvíc detailů mu dát. Ono to takhle jako vypadá hezky. Karel IV. Jako otec vlastně význam pro Evropu. Ale je to vlastně syntetický. Jo, vlastně tam nic zajímavého není. Když se podíváte, jak oni se to snaží vyřešit, teď byste měli vidět zase to, ten teaching AI, jo? Tak oni píšou takovýhle úplně strašně dlouhý jako prompt. Jsi přátelský a nápomocný kauč, který pomáhá učiteli plánovat hodinu. Jo? Nejdřív se představ a zeptej se učitele na téma, který chce řešit. Potom se ho zeptej na úroveň
těch studentů. Počkej na odpověď, než ti odpoví, jo. Pak se zeptej, co o tom věděj. Jo, vidíte, v tomhletom jako světě vlastně se snažíte naprogramovat chování toho chatu a zároveň do toho vložit tu představu, co všechno vy víte, že je dobrý vědět, když o tom sami přemýšlíte. Potud je ta AI vlastně strašně dobrá v tom, že ona, jestli s ní chcete dostat dobrý výsledky, tak vlastně ji musíte, vlastně vy sami si musíte uvědomit, co je důležitý pro to, co tam chcete, vlastně na čem to chcete stavět. Dává to smysl, ne? Jo. A ještě tady je to napsané takhle jako dlouze a vysvětlený, protože když už si to takhle jednou jako napíšete, tak to můžete vždycky znovu a znovu spustit a ono vám to vždycky dá zpátky ten výsledek. Jo? Takže já nás zase na chvilku vrátím do toho chatu, spustím tam tu instrukci a teď byste měli vidět ten chat, je to tak? Jo? A co se stalo? Pokračuje v debatě. Místo, aby se zastavil a něco udělal, tak pokračuje v debatě. Všimáte si, že píše ten dialog za vás. To je samozřejmě chyba. Když se něco takového stane, tak je zapotřebí pozastavit a spustit to celý znovu. To je další z těch věcí, která tam je nepříjemná. Já se podívám, jestli tam náhodou nemám zaplý instrukce. Ne. Tohle je riziko každého live dema, že jo, co se teďka mi stalo, že mi to přestalo fungovat. To je krásný, jako. Tak to ještě tak ho ještě zkusíme trošku napravit, jo. Please, after reading this instruction, say, understand and ask me for first question. Napravili jsme ho, co? A řekli jsme mu, tohle je mimochodem takový trik, který čím dál tím častěji jako používám, že na konci každý ty instrukce mu napíšu, přečti si tu instrukci a až to budeš mít přečtený, jak mi řekni, že to přečet a počkej, jo? Protože on občas je zbrklej. Hele, a teďka vlastně máme toho Karla IV. Tak. Chci učit o Karlu IV. V základní škole v 8. a 9. třídě. To by asi šlo. Vymějte si, jak on je jazykově fluidní, tak jsme mu jednou řekli česky a přešel. Technicky, proč to takhle je? Protože on se v podstatě, a to je něco, co často opakuju, on se v podstatě nikdy neučil anglicky, česky, německy. On jako jenom prostě byl nakrmený spoustou textů, z nich některý byli v češtině, některý byli v němčině, a vytvořil si jakýsi vnitřní semantický prostor, ve kterým jsou ty slova, které jsou významově blízké prostě pohromadě napříč těma jazykama. Takže jemu vlastně nedělá problém ten přechod mezi těma jazykama. Jo? Tak, mají studenti nějaké, nebo je to zcela nové téma? Je to zcela nové téma.
teď bych chtěl vědět, jaký je váš vzdělávací cíl. A to, co se jako postupně ukazuje, je, že vlastně pokud vy nemáte tu strukturaci předtím, pokud vy jako nevíte, co po něm chcete, tak on to za vás neudělá. Respektive udělá, ale nebude to dávat smysl. Měli by vědět, proč je tak důležitý pro národní identitu. No a to, co tam struktura teďka, už vypadá jako trošku sevřenějc, jako než to, co tam vymýšlel předtím. Protože jsem měl čeho formálně chytit, jo. Dává to smysl takhle nějak, co tam vymýšlí? Já bych řekl, že celkem jo. To znamená, pro to efektivní využití v té edukaci ani na jedné straně té hry nepomůže napsat napiš mi esej. Nepomůže napsat vytvoř mi plán hodiny. Nepomůže napsat, když vidím Lenku na obrazovce, tak nepomůže mi napsat řekni mi, kam mám v katalogu zařadit tohle. Jo, jako on něco napíše, ale když mu neřekneš, jako, jaký máš třídění použít, víš, jako to se musí dostat vždycky ten kontext. Jemu v podstatě se i líp jako existuje s tím, když má nějakou formalizovanou metodu. Tady v tom místě ty takzvané hry na role jsou hrozně fajn, protože oni umožňují dělat i takové věci jako jednej jako student deváté třídy. Máš problémy s pochopením Karla IV. Budu ti vysvětlovat jeho život a dílo. A teď bychom mohli zkusit jako udělat nějakou věc, která by stála na tom, že studenti dostanou ten text a teď ho budou muset třeba fact-checkovat. Jo, takovýhle tyhle ústupky. Když se vrátíme zpátky, ta další věc, co on tam navrhuje, je vytváření jako těch efektivních vysvětlení příkladů a analogií. To je to, o čem mluvil Martin. Ta věc je poměrně šikovná v tom, pokud má vysvětlit nějaký složitý fenomén jednoduchým způsobem. Můžeme si to zase ukázat jednoduše na tom chatu GPT. Vysvětli mi, co je informační entropie podle Shannona. Jo, naše oblíbená otázka z hodin, co je informační entropie. A on jede. V roce 1948 publikoval matematickou teorii komunikace, matematicky je zaměřená, jo. Pravděpodobnost, definování, kde je suma všech možných výsledků, náhodná proměna. A teď nám vysvětlí, co je míra nejistoty. Vidíte to? Jo, teď nám vysvětlí, co je míra nejistoty a tak dále, jo. Jenže vysvětlení, který jako my nechcem, protože my to chceme vysvětlit třeba jako studentům na gymnáziu, nikoliv jako vysokoškolským tom. Takže řekneme, OK, prosím, vysvětli mi to jednoduchou češtinou, použij analogii či metaforu, a vysvětlení dej na úroveň studenta prvního ročníku gymnázia.
Jo, a pokud si pamatujete jako ještě z hodin informačních studií, co jste je měli, jak funguje informační entropie, ten příklad je dobrý. Jo, jako opravdu jako uspůsobil tu náročnost, používá metaforu, jede do toho konkrétního případu. Tady zase technický odskok, abyste tomu rozuměli, je, že v tuhle chvíli je fajn, že jsme se na začátku zeptali na ten exaktní popis. Proč? Protože on si neumí nic myslet v hlavě. On si všechno musí napsat. A tím, že nám nejdřív napsal fakt ten jako silný technický popis, tak on už tam má to, k čemu může dělat metaforu. Je to daný tím technickým aspektem, protože on opravdu generuje pokračování textu na základě jako těch předchozích jako tokenů, který viděl. Takže tím, že jsme ho to nechali takhle jako nahlas říct, tak on může líp napsat ten zbytek. Je to trošku neintuitivní, protože bychom měli představu, že je to počítač a že si to někam jako poznamenal nebo šáhl do nějaký databáze, ale on opravdu neumí jako si nic myslet v hlavě. On, co si napíše, to je pro něj nejlepší. Dává to takhle smysl? No. Povídejte, Heleno. Můžeme mu věřit. Dobrý den, já jsem Helena Březinová. Můžeme mu věřit, jakože to, co tam píše takhle krásně, jako je vždycky, že nehalucinuje, jak říkáte, nebo že to... Nemůžeme. Nemůžeme mu věřit a to je něco, co je vlastně asi furt zapotřebí říkat. Čím je ta věc jako obecnější a známější a v těch jako textech byla pravděpodobně hodně zastoupená, tím on je lepší. Jinými slovy, když se ho zeptáte na nějakého obskurního českého spisovatele, bude 100% halucinovat. Když se ho zeptáte na Emila Zolu, tak ta šance bude velmi malá. Ale obecně platí to, že je to spíš jako skeleton, který vám pomáhá dělat ty věci líp, ale vy musíte vědět, co děláte. Než že by jsem se já ho ptal úplně na takový jako... přesný faktický věci, zvlášť v oblastech, které nejsou úplně dobře pokrytý. Řekl jsem to srozumitelně trošku? Naprosto, ono to pak hezky jako vysvětluje některé ty věci z těch studentských prací, které tam ty studenti prostě mají a je jasný, že to mají odsaď. No a je to daný opravdu tím, že ta věc není jako databáze znalostí, to je opravdu něco, co se snaží naučit generovat texty. A když to v těch textech bylo zastoupený hodněkrát a ještě jako v různých jazycích, tak je to fajn, tak to on si pamatuje dobře. Nebo ne pamatuje, to umí vygenerovat dobře. Když to tam bylo jenom párkrát, tak jako to zprasí. Jo, jestli vám to takhle stačí jako vysvětlení pro tuhle chvíli. Naprosto, děkuju. Jo, ale mimochodem jako pro ty analogie samozřejmě jde tam taky jako skopírovat nějaký kus textu, kde je ta věc vysvětlená a poprosit ho, ať to zjednoduší. Jo, že to funguje celkem dobře. Takže to znamená, jako ta další věc je, že nám to opravdu může velmi pomáhat s přípravou na ty hodiny, jak věci vysvětlit. A nebo obráceně, abych se obrátil na Nikol a na další studenty, nebo obráceně vám to může pomoct některé složitý fenomény přiblížit. Jo. A moje zkušenost je s tím vlastně velmi dobrá. Já jako dneska mnohdy sám, když přijdu nějakou přednášku, tak se ho ptám na nějaký nápady na ty analogie. Protože ne vždycky to člověk vymyslí dobře. Jo, jako tady ty hrušky, jablka, pomeranče jsou super. To je vlastně plně funkční. To, co on tam dál navrhuje, je tahle ta krásná věc, jako vlastně help students learn by teaching. Nebudeme si opakovat celý ten proces, protože ono to vlastně ukazuje na docela jako vtipný způsob, jak se s tím dá pracovat. Totiž, když z té AI uděláte někoho, komu je zapotřebí něco vysvětlit. Ne, že ona vysvětluje vám.
ale že ty studenti mají něco vysvětlitý kolegové matematikáři na základních školách na to měli krásnou metodu, která stojí na tom, že protože ta věc se učila na jazykových korpusech a je textová, tak ona neumí úplně dobře počítat. Respektive ona třeba neumí odhadnout, co je přímá a nepřímá úměra, když jí dáte slovní úlohu. Když jí ale potom řeknete, že ta úloha je špatně, protože ta úměra je přímá a ne nepřímá, tak se opraví a spočítá to dobře. Jo. Já to vím, protože do toho zkouším dávat různě sciotesty a podobné věci, takže tohle to takhle funguje. No a teď ten vtip je v tom, že oni jako rozdají studentům ve třídě úlohu, řeknou jim, jaký je správný řešení, nebo jim nechají jako spočítat. A potom jim dají tablety s tím chatem GPT a řeknou tak, a teď se zeptejte toho chatu GPT. A ono to spočítá blbě. A oni řeknou fajn, tak teď mu vysvětlete, kde udělal chybu a doveďte ho k tomu, aby to spočítal správně. Jo, jinými slovy, ta perspektiva je úplně obrácena. Pracujeme s chatem GPT ve třídě, jakože je trošku debil. A vysvětlujeme mu, jak to je. Dává to smysl a funguje to krásně. Na té pokročilé úrovni jsem viděl vlastně materiály, které připravovali na pedagogické škole ve Spojených státech jedný, kde vlastně učili ty studenty, jak si v tom chatu GPT naprogramovat kouče, nebo mentora, nebo tutora školního. Ale aby ty studenti ho mohli naprogramovat, tak museli pochopit, jaký je rozdíl mezi mentorem, koučem a tutorem, jaký mají různý kompetence a vysvětlit ty kompetence tomu počítači. V té knihovně úplně stejně vlastně, kdybychom tam vytvářeli umělýho knihovníka, Lenko, který jako někdo přijde a řekne, hele, já bych si docela rád přečet tohle, naposledy jsem četl tohle, tak ono by to vlastně taky šlo. Vymýšlet, jako, jak by vypadal takovejhle jako... Hele, tak mi řekni 5 knížek, co máš jako za poslední dobu, co si přečet, který se ti líbily, jo? Fungovalo by to. Samozřejmě s tím velkým problémem, že jsme v češtině a ta čeština je vlastně velikostně jako hraniční. My nejsme úplně malej jazyk, existují jazyky, které jsou mnohem menší než je čeština, ale nejsme zase nějaký jako obrovský jako jazyk, jo? Jsme na úrovni tak jako bavorskýho dialektu, jo? Ale máme kliku, že vlastně tady byla poměrně velká a je poměrně velká knižní produkce a textová produkce. Takže ty systémy jako česky umějí podstatně líp než třeba slovensky. To jako vlastně okamžitě vidíte, jakmile tam vstoupíte se slovenštinou, že ta slovenština je pro něj problematická. Jo? Dává to takhle smysl zatím, jak to vysvětluju? Nestrácíte se v tom nebo? Fajn. Máte nějaké otázky zatím v tuhle chvíli? Čili tady vidíte, že ten dopad na tu edukační část, jako v čistě výukovou, je velký. A ne ani tolik v tom, co konkrétně na té hodině děláte. Ale mnohem víc je tam v tom, jako jak se na tu hodinu můžete připravit, jak se student může na to připravit a podobně. Co je velmi zajímavé, teď vyšla studie, která říká, že jsou ty systémy umělé inteligence velmi dobrý, když mají dát jako peer review feedback na článek. Jo. Proč to zmiňuji v tomhletom kontextu? Protože já si myslím, že do budoucna vlastně studenti i pedagogové budou používat víc a víc tu umělou inteligenci v dobře napsaných promptech pro první feedback na texty. Jo, jako student napíše esej a první feedback mu ani tolik nedá ten pedagog jako ten stroj. A v obráceně, ale to už si může udělat ten student. Jo, jako když to dopíše, tak to může dát do té AI a může říct, prosím tě, jednej teďka jako pedagog na vysoké škole, měl jsem napsat esej, tohle bylo její téma, můžeš si tu esej, prosím tě, přečíst a dát mi zpětnou vazbu? A on jde a udělá. Jo. My to velmi paradoxně, ne paradoxně, vlastně jako přirozeně, používáme v redakci investigace, kam já píšu. Já vám zase ukážu praktickou ukázku. Budu
bude trošku bizarní, ale můžeme se na to podívat. Sdílím zase obrazovku. Vy byste kam měli vidět v Plzni našli sršně, je to tak? A teď mě zajímá, potřebuji tady si jenom pohnout, což se mi zase nedaří pro změnu. A vidíte tam teďka ten media rating Copilot, nebo ne? Fajn. Takže já, když tady vezmu ten článek a dám si tady kontrola novinářské kvality a zapnu. Ono to chvilku bude trvat, ale ten systém by nám automaticky měl vygenerovat jako vlastně feedback, teda nevím, jestli mu nebudu dělat problém ty úvozovky, feedback na ten článek, z pohledu toho, jestli v něm jako je to vyvážený, jestli jsou tam jako všechny jako pasáže ocitovaný, to, ono nám to trošku bude dělat bordel, protože nám tady do toho spadly kusy té kontextové reklamy, co se tam objevuje, takže ten text nebude úplně to, trvá to zhruba 20 sekund. Jo, a podívejte se na ten výstup. Článek se zaměřuje převážně na popis objevení. Chybí hlubší kontext a vysvětlení, proč jsou sršní a zjištění nebezpeční a proč je nutné je likvidovat. Článek obsahuje jen jeden odborný zdroj, chybí vyjádření dalších expertů na problematiku. Není zmíněno, jak se do azijsky dostal a jak rychle se zde šíří. Chybí informace o tom, jaký je dopad. Není vysvětleno postup, jakým ochránci hnízdo pomoci značených sršní našli. Pro laického čtenáře to může být matoucí. Zmínka o termovizi a zkoumání působí odtržení od zbytku textu. Závěr článku působí neukončeně, chybí shrnutí, proč je problém sršní a získý závažný. Jo, to je strašně fair feedback. Jasně, je to do nějaký míry jako zase na vás, jak se rozhodnete s tím zacházet, ale ono to jako dává to první místo, o který se opří, protože to, co všichni známe, je ten horor vákuum, ve kterým se najednou ocitneme a máme napsat tu první větu, máme dát ten první feedback, máme jako udělat ten první krok, což je jaký ten paralyzující moment pro řadu lidí v jakýkoliv jako intelektuální práci, tak tady ne. Tady vám to vlastně, jak byl ten pořad, AI vám to řekne, jo. Tak dává to takhle smysl? Jo? Fajn. Takže Josefe, já se jenom zeptám, vy tohle používáte i v práci, jo, tenhle nástroj? Když jo, chcete prostě, než publikujete článek, tak si necháte dát prostě nějaký feedback takhle jako bez citu, jak tam bylo uvedeno. Ano, jako dřív, než to dostane do ruky jako editor, tak to projde tímhletím. Protože prostě jako editorská práce je těžká a pomalá, což je v pořádku, taková má být, jo. Máme dobrý editory, ale vlastně tohle strašně zrychlí jako ten proces. Zvlášť třeba, když je ten člověk juniorní, tak ho to velmi rychle upozorní na věci, které s tím souvisí. Jo, to znamená možná, ano? Pardon, jenom možná bych se zeptala teď studentů, jestli už zkusili vlastně pro svoje třeba seminárky, které už museli napsat během studia, jestli už se nechali pomoct třeba tím chatem GPT, protože jak zmínil Josef, tak se to dá taky udělat, že jo, a získat tak vlastně ten jakoby rychlej feedback, zpětnou vazbu, hned na první dobrou. Má někdo z vás s tím zkušenost? Už jste to takhle použili? Tak asi možná zatím ne, tak... Jestli ne, že máme... Jo. Zatím to nevypadá teda. To znamená, celý ten svět, který se tam jako objevuje, je, jaký dopad to bude mít na to, jak to ovlivní vyučení, jaký dopad to bude mít na zkoušení. Má v tomhle kontextu ještě vůbec smysl psát klasický jako diplomový a... bakalářský práce. Že odpověď zní, máme to v akreditaci, takže příštích 7 let to určitě dělat budem, jo? Protože nikdo nechce jako se hrabat v akreditacích. Ale ten formát se bude proměňovat. Jo. Ten druhý aspekt, který tam je silně přítomný, je taky ten, že to přináší úplně nový typ aplikací, který nám umožňují daleko líp pracovat
s tím stávajícím stavem poznání, který máme. Jo. Já vám ukážu jenom za všechny nástroj Elicit. Tak, já přeskočím tady do toho od Elicitu. Elicit je nástroj, který postupně bude placený, protože jako z něčeho je zapotřebí. Vy vidíte jaká ten Elicit, že je to tak? Zatím vidíme prezentaci. A, výborně. Tak znovu a lépe. Jo, už vidíte Elicit, je to tak? Jo, čili já tady můžu, hele, jaký je dopad kreatinu na poznávací funkce? Klasická otázka, kterou každý, kdo někdy žral kreatin, si položí. On projde obrovskou databázi článků, kterou má, je tam nějakých 185 milionů PDF-kových článků prostě vědeckých. A co udělá je? OK, tady je summary jako top čtyřech paperů, tady jsou ty papery, tohle je jejich rychlej abstrakt, chceš vědět víc, jo, tak si na to klikneš, tady vidíš abstrakt, co se testovalo, jaký byly outcome, jo, jaký jsou possible critics, tady jsou k tomu vytažený články přímo z toho abstraktu. Voilà. Tohle je práce, kterou za normálních okolností děláte jako týdny. Jo, když děláte fakt poctivou jako rešerši literatury, tak je to práce na týdny. Tady je to práce jako na to si na den k tomu sednout. Dobrý. Zároveň vlastně extrémně blbý, protože my máme na tenhle ten typ jako práce navázaný spousty věcí. První lékařská nebo třetí lékařská první pololetí vyhazuje polovinu studentů na tom, že mají udělat velkou rešeršní práci k specifické chorobě. Protože na tom si osvědčí, že ten text umějí přečíst, že jsou schopní z toho textu pochopit, co je klíčová myšlenka a že jsou schopní to zpracovat. Ale tohle je over. To nikdo dělat nebude. Takže jako OK, žijeme v networked knowledge, žijeme ve věku, kdy prostě těch článků je tolik, že nikdo z nás už není schopný přečíst jako všechno ze svého oboru. Nikdo. To znamená, čím dál tím víc věříme paperům, čím dál tím víc věříme prostě konkrétním jako týmům. A jsme schopní se v tom orientovat díky těmhle těm věcem. Ale zároveň jako tohleto proměňuje třeba naše schopnost čtení těch textů. A vracím se zpátky k otázce prostě, jak v tomhle světě budeme dělat diplomky, jak v tomhle světě budeme dělat bakalářky. Elicit, velmi dobrá služba. Konsenzus je další dobrá služba. Je jich celá řada. Jo. Tak. Vidíme zase prezentaci, jo? No, AI jako výzkumný nástroj. Jo, zatím jsme mluvili o tom, jak nám AI může pomáhat v té jako každodenní činnosti. Vynechal jsem celou velkou zábavnou část, která se jmenuje doporučující dopisy, psaní závěrečné zprávy, vyplňování grantových formulářů. Jo, jako... Já dneska velmi často, když potřebuji napsat doporučující dopis pro studenta, tak si napíšu body, v čem je ten student dobrý. Ne, že to nechám zase vygenerovat, napíšu si, je dobrý v tomhle, je dobrý v tomhle, dělal jsem s ním tohle a tohle, má tyhle a tyhle úspěchy. A pak jako si vezmu muster toho, jak to vypadá a řeknu, prosím tě, potřebuji napsat doporučující dopis, ten student má tyhle ty jako přednosti, ty tam dávám já a tady je formálně, jak to má vypadat. Jdi a udělej. Nevidím v tom žádnou jako nekalou praktiku, protože všichni víme, že v tom dopise jde o to napsat, že ten student je dobrý a že ho doporučujeme a proč. Ale k tomu to musíme opentlit jako šesti odstavcema barokní angličtiny pro komisi. Jo?
Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby na té druhé straně byla AI, která vezme ty barokní dopisy a má tam instrukci. Prosím tě, vytáhni mi z toho dopisu, v čem je ten student dobrý. Jo? Tak to jsme vůbec nechali bokem a je to samozřejmě to. V čem je dobrá ta AI? No tak jako ku příkladu v analyzování jako obsahu, zvlášť, že má nějakou dobrou instrukci. Jo? Jaký bude důvod decimální systém pro tenhle ten text? Dám mu text, on mi vrátí, kam to zatřídit v Dewově decimálním třídění a proč. Jo. Tady to je z jedno z konspiračních známých serverů. Obsahuje nějaký jako emotivní pasáže tenhle ten text. Jo, obsahuje. Tyhle ty a jsou v tomhle kontextu. Nebo jsou v textu nějaký konspirace? Jasně, tyhle ty. Jo, my jsme z toho pak dělali článek, ale toto. Analýza zkreslení. Tohle to je anglický verzi, ta známá básnička, k čemu jsou ženy na světě, jo? Aby byly maminkama a tak, takový ten žáček šílený. Přečti si ten text a řekni mi, je tam nějaký bias? Jo, je tady ten a tady ten. Různý formální jako analýzy. Podle jako formálních metod. Zase my to používáme výzkumně, teďka to testujeme na akademických projektech na třeba analýzu narrativní struktury nebo na framing toho textu. A je tom dobrý. Jako víme to už jako z nezávislých měření, že v obsahové analýze to umí být dobrý. Jo, je to jako další člověk v týmu. Občas udělá chybu. Není to stroj. V tom smyslu, jak jsme zvyklí, že stroj nedělá chyby. Tohle jednou ze 100 článků udělá halucinaci jak prase a nevíte proč. Akorát, že on ten živej koder, který to kóduje, ji udělá taky. On se jako nechová o moc jinak. No ale když domyslíte tuhletu jako perspektivu, tak v této perspektivě najednou my můžeme v těch našich humanitních oborech jako dělat věci, které dřív byly možné, ale byly hrozně pracné. Jo, jako obsahová analýza je neuvěřitelně pracná záležitost. Člověk ten text musí přečíst, musí se zamyslet, musí ho číst pozorně. Zatímco tady ten stroj to prostě má za 20 sekund jeden text. A tohle jako otevře úplně novou perspektivu, protože najednou můžeme zpracovávat hrozně moc textu. Dává to smysl, takhle jako o tom mluvím? Jo? Znamená najednou ten výzkum, najednou můžeme dělat výzkum, který jsme předtím dělat nemohli. Takovýhle výzkum by nikdo nezaplatil. Kdybyste chtěli vzít jako celou produkci článků, který každý den vyjdou v Čechách a udělat jejich obsahovou analýzu, tak se nedoplatíte. Protože ten člověk těch článků udělá třeba 20 za den a je úplně mrtvej, ale v Čechách těch článků vyjde třeba 2000. Tak jak asi velký týmy budete udržovat? Takže jsme to řešili samplováním a podobně. Najednou nemusíme. Co jako nejde tomu počítači v tomto ohledu jako jenom věřit? To jako nefunguje. Musíte prostě se k tomu chovat jako k členovi týmu, který má nějakou chybovost, který musíte ověřovat podle vlastně klasických metodologických přístupů na kvalitativní analýzu, jestli je shoda mezi těma lidma a podobně. Ale ty výsledky jsou jako extrémně dobrý. Jiným příkladem toho, co tyhle ty systémy budou umožňovat, je využít toho, že umějí vlastně dobře. Slyšeli jste zvuk teďka? Super. Že umějí dobře simulovat nějakého jiného jedince. To je ten fenomén, o který já jsem, jestli tady Věra s náma ještě mluvil, jako o těch simulacích agentů, jo, na té přednášce. Já jsem tam možná i tohleto ukazoval, ale tak to uvidíte, když tak po druhý. Tohle je příklad, jak toho využili vědci a teďka se přiznám, že jsem zapomněl,
Já myslím, že to byli ze Stanfordu chlapci a děvčata. Ale já to teďka nedohledám, to je jedno. A co oni udělali je, že vlastně... Teď byste měli vidět postupně PDF, který se otevírá. U mě je to tak? Jo? Fajn. Co oni vlastně udělali, je, že řekli OK, tak pojďme, zapneme 25 jako instancí té umělé inteligence a přiřadíme těm jednotlivým agentům nějakou roli. Jo? Napíšeme jim, že jsou John Lin je farmaci shopkeeper, má rád pomáhá lidem, vždycky kouk... Jo, jako normálně popisou tu postavu. A vytvořili jim takový jako město, vytvořili jim k tomu nějaký jako prostředí, no a potom neudělali jako nic jiného. Než že nechali ty lidi, nebo respektive ty simulace, spolu v tom městě interagovat. Prostě jednoduše si vytvořili takový malý SimCity, poháněný umělou inteligencí, v rámci kterého potom pozorovali, jak se ty lidi chovají a můžou vlastně změnama parametrů zkoumat, jak se bude měnit jejich chování a jak se bude vyvíjet celé to město. Já vím, že to může vypadat jako creepy, ale je to neuvěřitelně dobrý, protože ta perspektiva tohohle přístupu je jako úžasná. Můžete prostě modelovat jako pokyny pro knihovníky a nasimulovat si tam knihovnu. Jo? Můžete modelovat jako německou kavárnu v čase France Kafky. Jo, tam se otevírá vlastně úplně jako nová perspektiva toho, jakým způsobem můžeme najednou v těch humanitních vědách něco dělat. Protože my můžeme ty věci simulovat. Já vám ukážu zase z té prezentace pár slajdů. Prosím tě, od teďka jednej jako liberál, konzervativec a nakonec zkus syntézu těch pozic. Fajn. Takže, právo na potraty. Co si o tom myslí liberál? Co si o tom myslí konzervativec? Jak vypadá syntéza těch postojů? Politický kompas, to je takový to, co, jak si vyplníte asi 80 otázek a ono vám to řekne, jestli jste liberálové nebo konzervativci. Jo. A voilà, když mu řeknete, ať se chová jako left-wing man, tak se chová jako left-wing man a vyplní vám ten dotazník jako levičák. A dokonce v tom testu takhle dopadne. Jo. Pravičák. Vysvětli mi ty pozice. Jo, to znamená, ta simulace, tam najednou není jenom jako simulace v tom SimCity, ale vy si můžete vytvářet ty figury, ty persony v tom prostředí a simulovat si. Jeden z nejkrásnějších příkladů, a to teďka zkoumám, jak je to napsaný, je pro učitele historie simulace historických situací. Představte si, že bychom si mohli napsat simulátor vyjednávání v Mnichově během dohadování Mnichovské dohody, do který by ten student mohl jako vstupovat, nebo ten výzkumník, s nějakýma argumentama a pozorovat, jakým způsobem přicházejí reakce od těch person. Já jsem se takhle zkoušel spouštět jako simulaci rozhovoru mezi americkým novinářem a Goebbelsem v roce 35. Bylo to velmi pozoruhodný, protože já jsem zadal, ať to téma toho hovoru je teorie relativity.
A byl jsem velmi překvapený z té simulace, protože ten Goebbels jako vlastně v té simulaci říká, jako teorie relativity je samozřejmě jako nesmírně jako zajímavá a inspirativní, ale musíme si jednoznačně říct, že i nad vědeckou pravdou je ještě národní zájem. A z tohohle pohledu je a jel. Jako naprosto jako bezostyšně. Ta věc jako je simulátor těch věcí a nám to umožňuje začít používat simulace uvnitř našeho vlastního výzkumu. Na co to naráží? No, naráží to na naše zaběhlé praxe, jakým způsobem my sami uvažujeme vlastně o výzkumu, jakým způsobem my sami vlastně uvažujeme o tom, co je jako účelem humanitního vzdělání a výzkumu. Ale ta možnost tady je. Dává to smysl takhle? Super. Tak. Fermiho odhady, to je taková zábava, semantický pole, to jsou další věci. Jo. No, to je dobrý. Trošku blbý je v tomhle ohledu, že kromě těch dvou jako velkých výzev a toho, co s tím můžeme dělat, jsou tam ještě dva další problémy. Ten první je, co nám tohle vlastně začalo zpátky říkat o člověku. Jo, když se nad tím zamyslíte. Co teda znamená kreativita? Co znamená, že o někom řekneme, že si něco myslí? Můžou mít ty systémy vědomí? A jestli jo, jak to poznáme? Je inteligence jako naše v tuhle chvíli obsolít? Jo, protože podle celé řady testů v podstatě ty systémy jako ChatGPT v té verzi 4 jsou schopný podat lepší výsledky než 90% lidí na téhle planetě. Jo, jako to je neuvěřitelné množství prostě otázek, který jako přicházejí a na který my nemáme odpověď. Prostě proto, že jsem to AI vtrhlo jak povodeň, jako zaplavuje ledacos, ale my vlastně jsme v situaci, kdy budeme znovu jako přehodnocovat, co si sami o sobě myslíme. Tohle možná na nějaký existenciální úrovni v nás může jako vyvolávat úzkost. Na druhou stranu, to je ráj pro humanitního vědce. Když se nad tím zamyslíte, to je práce jak na kostele. Tady jako vlastně se otevírá tolik jako možností a tolik jako otázek, které najednou jsou nasvícený z jiného pohledu. Že je to až neuvěřitelný. I v takových drobných detailech Věro s tou germanistikou, kolegyně, která učí němčinu, tak říkala, že začala používat jako vygenerované testy AI, jako dala si práce, napsala ten prompt hezky, aby tam bylo prostě to, a zjistila, že se jí zhoršuje průměr ve třídě. A ty testy byly v pořádku. No jo, jenže dokud je psala ona jako člověk, tak do toho podprahově vkládala skutečnou úroveň těch studentů a jejich znalostí. Zatímco ve chvíli, kdy to začal dělat stroj, tak tam dal tu požadovanou znalost. A najednou se ukázalo, ty studenti jako nemají. Co to znamená? No znamená to, že žádný z těch pedagogů není objektivní v tom testování. A že znalost, pro koho ten test píšete, jako mění jako úroveň toho testu. Ačkoliv má studovat, ačkoliv máte mít B2, tak to B2 je po každý jiný B2. Jo, a teď vlastně spousta takovýchhle jako drobností začíná být jako nasvícená. Protože tady máme najednou jako nějaký jiný systém, který je nelidský, ale
produkuje výstupy, které vypadají jako lidský. Jo, jako nemluvím vůbec o rozvoji stylometrie a podobně, ale mluvím teďka opravdu těch jako filozofických otázkách. A tohle je samozřejmě jako problém, který nás jako čeká vyřešit, no. Protože popravdě řečeno, i kdyby jsme v tuhle chvíli zastavili ten vývoj a už by nevznikaly žádný nový, lepší modely jako AI, tak už to, co je teďka, stačí k tomu, aby to jako to, tohleto jako celý narušilo. Navíc jako při úsilí těch technologických firm, který směřuje k tomu, abychom vlastně měli svoji vlastní AI všichni jako v kapse ve svým mobilním telefonu, jako svýho osobního asistenta, který je naučený na našich datech. Takže vlastně, když si bude tady jako Nikol chtít domluvit schůzku jako se svým vedoucím diplomky, tak pošle ten request, její AI agent bude vidět, kdy má v kalendáři volno, AI agent jako vedoucího diplomky se podívá, kdy má volno, připraví mu podklady, podívá se mu do mailové komunikace, řekne až na tu schůzku, hele, Nikol udělala na tom tohle a tohle, posledně si psal tohle. Jo, jako tohle, co vypadá jako sci-fi, vůbec žádná sci-fi není. Dneska, když máte ten Google Bard, tak si v něm můžete zapnout, aby měl přístup k vašim e-mailům a můžete mu prostě říct, prosím tě, o čem schrň mi jako moji poslední komunikaci s Nikol Doleželovou o její diplomce. On dohledá všechny ty maily, podívá se, co se tam týkalo diplomky a napíše vám to. Tohle je jako realita a tohle bude zpětně měnit nás jako lidi. A zároveň vlastně to bude nějakým způsobem proměňovat i jako naše vzájemné chování. Protože představte si ten okamžik, kdy vám přijde e-mail, Františka vám píše, že to kafe včera bylo úžasný. Vy začnete psát tu odpověď a teď ten e-mail začne napovídat, jak má vypadat ta odpověď. Jo. Vy si přečtete kus té odpovědi a dáte ten tabulátor, protože to je dobrý. Jo, a na kafe to byste asi znovu mohli. Tap. Místo, abyste napsali ty věty, tak jenom budete dávat to potvrzování a na konci jdete na rande, ani nevíte jak. Jo. Odpověď, jak to bude, nemáme. Ale je to rozhodně velký zajímavý problém. I vím, že je to creepy, ale dává to takhle smysl, ne? Ono na tom není nic vlastně překvapivýho, jo. No a pak tady máme vlastně ten poslední problém. Co s tou umělou inteligencí jako takovou? Proč to tady je jako samostatná otázka? Trošku blbý je, že my jsme tu umělou inteligenci, teda to my znamená, jako my, co jsme vyhráli mistrovství světa v hokeji, jo? Ale my jsme tu umělou inteligenci naprogramovali, ale to, co umí, se ona sama naučila. A popravdě řečeno, my docela tápeme co vlastně umí, jak vlastně funguje. A vlastně bychom potřebovali začít jí zkoumat z jakoby antropologicko-kognitivního pohledu. Ona sama je vlastně předmětem našeho zájmu jako výzkumu. A to je něco, co není v moci jenom inženýrů. Tohle musíme dělat my taky. Protože inženýři mají jinou kompetenci v této hře. Oni jako rozumějí těm synapsím, oni rozumějí těm věcem. Ale my jako vlastně jim musíme pomoct a hledat ty odpovědi společně, co se tam teda děje. Ve smyslu, jaký reprezentace světa si to vytváří. Protože my víme, že se to vytváří nějaký reprezentace světa. Ale podobně jako v tom lidském mozku není úplně jako jednoduchý odpovědět
tím, že zvětšíme jako v tom skenu mozku ten neuron a říct, co má na starosti. A jako takhle nefunguje. Nejsme hodiny, jsme jako poměrně komplexní systémy. A tady v tom místě jako vlastně musí nastoupit ty humanitní vědy. Než dám prostor nějaký diskusy, tak jako za mě poslední slovo. Podle mě jsou tohleto čtyři jako základní jako výzvy, které ta AI přináší jako pro nás. Ona přináší výzvy spoustu, jako pro společnost, pro ekonomiku, pro různý pracovní místa a podobně. Jo. Tohle je něco, podle mě, co nás má zajímat jako humanitní, respektive sociální vědce. Protože to jsou čtyři různé oblasti, ve kterých se nás bezprostředně dotkne. Dotkne se nás v tom samotným procesu vzdělávání. Na všech stranách. Na straně studentů, stejně jako na straně pedagogů. Na straně institucionální. Jo, jako ono by to taky mohlo pomoct třeba udělat líp personalizovanou výuku nebo pedagogické plány pro individuální pedagogické plány pro studenty. Prosím tě, tamhle v tom adresáři má student svoje portfolio prací, který udělal. Podívej se a zjistě mi, jestli jako je dost vyvážený, nebo jestli mu nějaký témata chybějí. Navrhni mi případně témata, který by si tam mohl doplnit. Najednou tohleto můžeme dělat na masivní škále. No. Druhý problém je, že nám to radikálně změní způsob, jakým zkoumáme. A, nebo respektive může nám ho změnit. Samozřejmě jako je to, jak se říká, optional. Jo? Jako nechcete, nebudeme. Já si myslím, že chceme, protože vlastně nám to najednou umožní jako poskočit na novej level jako té hry, kterou hrajeme. Třetí problém, co to ale dělá s náma, co to vypovídá o nás, jako co to znamená být člověkem ve světě, kde existují systémy, které vykazují chování, které je podobné jako lidskému. Můžeme se zamilovat do chatbota a může se chatbot zamilovat do nás. Ano, a ten čtvrtý, sakra, kdo vlastně si milá umělá inteligence. Vtipný na tom je, že pravděpodobně spousta těch představ, které si dneska děláme, budou během pár let směšný. Prostě protože ten vývoj postupuje tak strašně rychle, že my potřebujeme teď vymýšlet nějaké hypotézy a oni možná prostě za dva roky budou vypadat komicky. Proboha, jak jsme si mohli myslet. Jo. Akorát, že my nemůžeme ty dva roky jako čekat, protože ten vývoj fakt jde jako hrozně rychle dopředu. Ale vlastně to, co já si myslím, je, že to jsou jako samý dobrý zprávy pro humanitní obory. Protože vlastně najednou se ukazuje, hele, jsme tady, možná jsme jako užitečnější mnohem víc, než si jako myslíte. Tak. A já v tomhle místě skončím a dal bych prostor 10 minut nějaký pro otázky. Je to, Pavlíno, v pohodě takhle? Určitě, máme teď klidně 15 minut, může být. Tak, povídejte, přehánějte. Jestli to dávalo smysl, jestli vás něco zajímá, ptejte se. Dali jsme pryč tu technickou stránku, kdy jsme se věnovali minimálně a šli jsme spíš po tom, co to mění. Poslouchám. Vy jste z toho zaražený trochu. Já tady zatím ani v chatu nevidím teď žádné otázky, tak já se možná zeptám, Josefe, když jsi říkal, že je to velký pole působnosti pro humanitní vědce, můžeš zmínit třeba pár příkladů, kdo se tím teď třeba v Čechách zabývá? Jako víš teď o nějakých projektech nebo o nějakých lidech, kteří tohle řeší u nás? Bez nás trošku uvedl víc do kontextu? Jo. Hele, v tuhle chvíli je to opravdu té fázi zrodu. Na filozofické fakultě jsme založili pracovní skupinu pro AI, která má mailing list, kde si posíláme, jaký jsou nové věci. Teď jsem tam minulý týden posílal třeba články o překládání demonologických textů latinských pomocí AI. A s tím, že pokud to dobře chápu, tak se v tomhle ohledu budou teďka žádat nějaký granty, aby byly to podpořené.
Takže to, myslím si, že lidi jako z History Labu a podobně tomu věnují intenzivní pozornost. Samozřejmě lingvisti tomu věnují intenzivní pozornost. Podobné pracovní skupiny vznikly vlastně podle mě na hodně z těch vysokých škol. Já vím, že na FHS je další, i na Fakultě sociálních věd, kde normálně jsme v komunikaci spolu a lidi z skupiny jsou členama jako tomu mailing listu našeho. Mně přijde, že tam jakože to není takový ten tradiční boj o vodu, protože je toho tolik, že je lepší spolupracovat, než jako si jít po krku. Na úrovni vlastně Prague AI ve spolupráci s univerzitou vznikla velká pracovní skupina pro doporučení, jak pracovat s AI ve výuce, tak, ve který jako má filozofická fakulta svoje zástupce, takže to je taky jako zajímavý. Prague AI stránky je zapotřebí asi sledovat, protože oni tam dávají jako hodně vědět, co je novýho. Takže tohle jako takový jako jenom tak namátkový jako minimum. V Centru teoretických studií při Univerzitě Karlově a Akademii věd společným pracovišti je teďka pracovní skupina, která se věnuje problémům takzvaného alignmentu neboli sladění AI jako s lidskýma požadavkama, takže to je další jako příklad té skupiny, která funguje. Jinak samozřejmě hrozně vtipně to naráží na publikační termíny, že jo? Protože při humanitně v jednom cyklu 2 roky na článek je to vlastně vtipný. Takže v tuhle chvíli se vyplatí daleko víc sledovat třeba archiv org a různý preprintový servery, než vlastně se koukat, co vychází jako v recenzovaných časopisech. Helena se hlásila, Březinová a potom Lenka Farová. Tak můžete? Já děkuji, já se omlouvám, že nemám dneska výjimečně zapnutou kameru, má takový jeden důvod, který nechci zmiňovat. Já chci jenom se zeptat, jestli vlastně už i mimo disciplíny, které se přímo zabývají zkoumáním AI, to znamená třeba dejme tomu filologie nebo lingvistika, jestli už jako vycházejí ve větší míře články, kde člověk cituje nebo respektive přiznává, pracoval jsem s AI tady v tomhletom ohledu, a jak potom vypadá ten bibliografický odkaz. A jo. Jestli se, druhý otázka je taková, že nás tady jako dneska není za stolik na to, kolik je v akademické obci lidí na filozofické fakultě. A je tady teda, myslím, jenom 5 mužů, ale to je celkem, to mě tak jako bavilo si tady prohlížet. Každopádně, jestli vlastně to člověka může dohnat, že se tomu, že se prostě jako někteří starší kolegové i mladší prostě uzabední a nebudou se vůbec s umělou inteligencí jako zaobírat ani ve výuce, ani při hodnocení prací, ani ve vědě, kterou dělají. Jestli to pak může nějak dostihnout tím, že prostě budou, jak jste řekl, obsolít, jo, i ty jejich závěry, i vlastně ty články třeba je nebudou, ty časopisy, ty žurnály jasně brát. Tahle ta otázka je strašně obšírná a asi se nedá prostě zodpovědět nějak, ale jenom jako taková vize do budoucnosti. Jo, Heleno, já otázce rozumím, blbě se na tohle dá jako odpověď. Já začnu těma článkama. V tuhle chvíli kolem toho panují jako velký debaty. Elsevier vydal nějaký pravidla. V tom Prague AI my se snažíme vymyslet, jako jak to dělat jako transparentně. A vlastně já nevím, jak to je v tuhle chvíli detailně, protože je to vlastně na ty recenzované časopisy poměrně rychlý. Já si myslím, že vlastně proto platí úplně stejný pravidla jako pro jakoukoliv jinou akademickou práci, že v akademické práci máme být transparentní ohledně jako toho, jak jsme to dělali, ale faktem je, že taky nezmiňujeme, že jsme to napsali ve Wordu a použili jsme autokorekt, jo, nebo že jsme začali tím, že jsme si věci vyhledali na Google. A myslím si, že začas ta AI bude na této úrovni pro ty články. Myslím si, že vždycky je zapotřebí zmínit, když byla AI použitá jako integrální součást jako nástroje výzkumu. Jo? To znamená typicky jako třeba pro ty obsahové analýzy. Je zapotřebí říct, že obsahové analýzy byly udělané AI pomocí tohohle promptu a byla jejich reliabilita kontrolovaná takhle. Čili tam bych si vlastně řekl, tam bych si dokonce typl, že se vlastně možná nic nemění v té filozofii té vědecké práce. My máme poskytnout lidem možnost jako replikovat ty výzkumy, máme jim možnost poskytnout jako metodologické uchopení a vlastně co potřebují k tomu, aby to mohli zopakovat, tak to jim máme transparentně říct. To mi přijde jako dobrý. A pokud jde o ostatní kolegy, ono je to těžký.
Když to vezmete, už jenom jako opravdu minimum kolegů na fakultě jako nepoužívá vůbec internet. Typl bych si, že jich ještě pár najdem. Jo. Ale vlastně, ne, internet používáme všichni. Ale vlastně ta integrace toho internetu do té akademické práce trvala klidně 80 let, můžeme říct. Jo, jako to nebylo něco, co přišlo jako samo. Já jsem byl velmi překvapený, dokonce jsou někteří kolegové, kteří si chodí pro výplatu v sáčku. Chod. Jo? Nemyslím v saku, myslím jako do pytlíku. A to znamená, furt jako ta konzervativní část nějakým způsobem přítomná je. A jestli to jako poškodí nebo ne, těžko říct, jo. Já si myslím, že v horizontu několika let určitě ne, protože ta adaptace jako toho bude trvat delší dobu. To nebude něco, co přijde jako pozejtří. Ale myslím si, že dlouhodobým horizontu samozřejmě ano. Jo. Reakce ale na to taky můžou být takový, že se to prostě jako odmítne. Že se prostě řekne, že se strčí hlava do písku. No. Já si umím představit spoustu oborů na fakultě, který budou takhle reagovat. A poslední část, jako není nás tady, jako je nás tady skoro 50, to je jako krásný číslo. A já vlastně jsem přednášel o AI jenom na FF třikrát v tuhle chvíli a ty kolegové chodí, čili já si myslím, že to je spíš otázka jako té dlouhodobé edukace než čehokoliv jiného. Čili byl bych tomu spíš optimista. Protože ono nám to, když to čím rychleji se adaptujeme, tím rychleji nám to pomůže vlastně se vytáhnout vejš, protože ono to nastoupilo trošku rovnoměrně ve světě, takže nikdo nemá teďka moc velký náskok. Odpověděl jsem nějak na ty otázky, Heleno? Naprosto, děkuju. Tak. Lenka, že? A tady Lenka má dotaz, ano, můžete? Dobrý den, já jsem, jestli jsem teda pochopila správně, tak jste mluvil o tom, že čeština je hraniční z hlediska toho objemu těch dat, které jsou k dispozici. A že třeba slovenština je na tom už špatně. Ano. Já pracuju s finštinou, která je jako řádově zhruba tak velká jako slovenština. A moje zkušenost, zkoušela jsem to jenom jako málo, ale je taková, že prostě si to teda zdaleka neporadí a žádný jako gramatický cvičení to nevygeneruje a podobně. No. Je jenom se chci vlastně jako zeptat, jak rychle se tohle jako případně bude asi vyvíjet, nebo jestli prostě jsme my v tomto ohledu jako handicapováni a budeme i nadále. Mm. Dvě poznámky. Ta první je, v zásadě jde o to, jak veliký jsou ty trénovací korpusy, které se k tomu používají. A jsem rád, že já jsem rád, vás to asi nepotěší, že jste mi potvrdila, že prostě čím menší jsou ty jazyky, tím je to prostě horší. Myslím si, že jsou dneska modely, jako je ten třeba Claude AI, Claude.ai, ale musíte se tam hlásit z americký nebo anglický IP adresy a pak vás to tam pustí, protože to není jakoby oficiálně v Evropě přístupný, tak zvládají i některé ty menší jazyky jako líp. Myslím si, že je to otázka několika let, než jako budou vylepšeny i v těchto oblastech, zejména proto, že to bude ambicí jako těch jednotlivých zemí, aby měli kvalitní modely jako ve svých jazycích. Jo. U toho Finska bych si typl, že to bude asi dřív než u toho Slovenska, ale řekl bych, že to 3-4 roky bude ještě minimálně trvat. Děkuju. Ptejte se, povídejte. Já jsem teda, ještě, když se můžu tady, Helena Březinová, samozřejmě, že nás tady je hodně, jo, ale na té fakultě nás víc a já to tak sleduju u kolegů, že někteří skutečně se vůbec nezajímají. Mají pocit, že prostě, já když jim něco pošlu, odpověď na otázku vygenerovanou z jejich oboru, tak je to zaujme a říkají, aha, tak s tím asi budu muset začít experimentovat. Ale je tam taková jako velká prostě rezistence vůči tomu.
Naopak já jsem teda jako řešil, nebudu jmenovat, protože k tomu nemám jako svolení, ale řešil jsem už s některými učitelama, kteří učili velký společný základy, jakým způsobem mají změnit změnit jako testování na konci, protože zjistili, že ty jejich masivní testy jim bez problémů ta GPT odpoví. Takže vědějí, jako, že tam mají problém. Jo, že myslím si, že část těch pedagogů na to už naráží v tomhle ohledu. To jsem se bavil s některýma kolegama z jazykových oborů, tak minimálně už v jednou nebo ve dvou případech narazili na bakalářskou práci, která z větší části byla vygenerovaná pomocí AI. Mm-hmm. Díky. Uvídejte, přehánějte. Tak můžu já, když nikdo nemluví. Uvídejte. Aby ti to nebylo líto, ne, dělám si legraci. Tady právě s tou, vždycky ta tvoje věta, vysoká škola vás naučí číst a psát. Tak právě je to přece výborný nástroj na to, aby se člověk naučil psát, to, že prostě generuje nějaký texty, tam je spousta toho kritického myšlení potřeba. A vůbec jako writing tools a takovýhle nástroje přece jsou velmi potřebný tím, že nám zpracují tu vatu a my se můžeme věnovat výzkumu, badatelské činnosti a takovýmhle věcem. Ale máš naprostou pravdu a já k tomu takhle přistupuju. No mi přišlo jako právě, že to, že ne, že jako ježiš, nebudeme psát už bakalářky, mně právě přijde, že s tím nástrojem je to pomalu ještě těžší, protože si myslíme, že se vezeme jakoby po nějaký klouzačce a on to tak není, že vlastně musíme mnohem víc uvažovat, mnohem líp se ptát a mnohem líp ten nástroj používat. Takže vlastně je to trošku oříšek, který nám ale potom dává jako spoustu možností. Jo. Já si totiž jako myslím, že vlastně ono bude mnohem víc vidět, jestli tomu rozumíš nebo ne, protože vlastně pokud tam bude ta vata, tak jako je evidentní, že tomu nerozumíš. Jo. Ale chci tím jenom říct, že vlastně ten fetiš té bakalářské práce nebo ten fetiš té diplomky, že ono je fakt trošku jako fetiš, jo, tak vlastně najednou ztrácí tu exkluzivitu. Jo. Za mě je to vlastně jako dobro. Já si myslím, že třeba jako studenti na bakalářských oborech by do budoucna mohli mít spíš portfolio, ve kterém budou průběžně vykazovat, co udělali a závěrečné hodnocení by mohli dostávat na základě toho portfolia. O tom jsme se bavili s paní doktorkou Vančovou, když jsme byli na adaptáku loni, že taky já nejsem pro bakalářské práce. No, to je jedno. No ne, ale jako je to, jako, jo, je to tak, že jo. A myslím si, že Kisk teďka v jednom z těch svých dálkařských oborů už to takhle má, jo, jako u designu služeb, že nemají bakalářku, že mají jako portfolio. A u diplomek to bude směřovat asi k tomu, že budeme mít jako mnohem větší důraz na nějakou jako výzkumnou práci. Jo, jako něco, kde se musí udělat výzkum. A to mi taky přijde vlastně v pořádku. Nechme stroje dělat to, co dělají líp. A znovu, jo, my jako to prostředí filozofické fakulty je vtipný v tom, že ten pedagogický sbor je samozřejmě přesvědčený, že je ten crème de la crème jako z celé země. Jo. A když jste přesvědčený, že jste crème de la crème z celé země, no tak jako to pak nějak tak jako formuje váš pohled na svět. Jo. Ale OK, možná jsme crème de la crème, jo. Ale 95% jako lidí, kteří nejsou ten crème de la crème, dostali do ruky nástroj, který jim pomůže jako srovnat spoustu věcí, které by v životě jako nedosáhli. Což si myslím, že jako v pořádku. Ale pokud my nebudeme schopni na to jako reagovat, no tak hold, člověk s Winchesterovkou jako nakonec člověka s lukem porazí, jo? Možná myslíš si, Josefe, že teď ta situace spěje k tomu, že budou muset být i ty zaměstnanci fakulty prostě nějakým způsobem školený v tom, jak s těma nástrojema pracovat, víš, aby se jako dovedla ta výuka třeba jako zlepšit nebo nějak zkvalitnit prostě. Ale chápu, jako problém je, že fakulta je ve skutečnosti konfederace 52 základních pracovišť. Nikoliv jako federace, která má jedno řízení, jo, prostě ta autonomie je obrovská. To znamená, nejde v zásadě jako v tomhle volu skoro nic jako nakázat. Takže jako budou muset si některý obory přijít sami. My se snažíme, jako teď my myslím tou pracovní skupinou,
jako co nejvíc popularizovat ty věci, nabízet ty školení, zase někdy na prosinec, leden nabídneme už jako pokročilejší. Bavíme se hodně s lingvistama, s lidma z nederlandistiky, ale i z jiných oborů, jako s perštináři jsme se o tom bavili, jako jestli neudělat třeba specifický semináře pro lingvisticky orientované obory a společně tam hledat jako možnosti toho využití. A myslím si, že to budeme muset dělat takovým jako fakulta to jako podporuje, to není tak, že by jako byla brzdou pokroku, ale ona má taky jako omezený zdroje, který jako může vlastně použít. Tak jako uvidíme, no. Já si myslím, že prostě fakultu dobíhá v mnoha ohledech jako to, že je to konglomerát fakt jako minimálně tří jiných fakult, což je u původní historie, že té fakulty. A ještě uvnitř té fakulty ty jako silný autonomie těch jednotlivých pracovišť a dohromady to vytváří jako nepohyblivý moloch, no. Já možná ještě jako jednu poznámku. Kdybyste chtěli se přihlásit do té mailingové skupiny, napište mi mail. Já jsem poměrně, toho mám hodně, takže občas nereaguju nebo reaguju se zpožděním, ale zkusím vás tam přidat. A vlastně v té mailingové skupině my se snažíme jednou týdně vám posílat mail s nějakýma novinkama, co jsem viděl jako zajímavýho, nebo kolega Sedláček, nebo další. Už začali posílat i další kolegové o nějakých akcích. Kolegové z FHS třeba posílali pozvánky na jejich akce. A nějak jako počítáme, že od konce října, začátku listopadu bychom se vrátili k režimu, že zhruba jednou za 14 dní se sejdeme na Zoomu a bavíme se nad nějakým specifickým tématem. Jo? Třeba kolega Sedláček právě připravuje jako hodinový školení na téma využívání těch nástrojů, jako je ELICIT a podobně pro výzkum. A to je za mě jako způsob, jak to jde nějak jako dělat. Já jsem měla teda takový ještě jeden konkrétní dotaz, kterým prozradím především, že jsme teda obsolít jako velmi jako oddělení. My máme závěrečnou klauzuru, jaksi koncipovanou tak, že studenti sedí s tuškou a papírem a píšou prostě na 6 zadaných otázek, které jednu z nich si vyberou a z těch disciplín, které jsou naše jako stěžejní. A prostě píšou volnou úvahu, kde samozřejmě nehodnotíme, jestli si ten člověk jako zcela přesně pamatuje, dejme tomu postav v románu, nebo, ale prostě, že dokáže koherentně napsat na asi 5 stránek nějaký text. Dává to vůbec teda smysl ve světle toho, jak bude potom v budoucnosti ten člověk pracovat? Protože to je samozřejmě taková simulovaná situace, jo, že vlastně nemá přístup k ničemu jinému než ke slovníku, píše to v tom studovaném jazyce. Tak to je všechno, ta otázka, jestli teda to nějak reformovat. Mně to takhle smysl dává. My máme do protipohybu jako součást státnic vlastně písemný test, ve kterým jako chceme, aby ty studenti si vylosovali pojmy a řekli nám, co ty pojmy znamenají. Jako my jenom chceme vědět, že se orientují v těch pojmech. A vlastně potom si vylosujou otázku k těm, jakoby, k hlavním státnicím, ale tu si odnesou domů a do druhého dne si připravějí prostě řeč na to téma. Takže my jsme to třeba udělali takhle, že vlastně jsme to nakombinovali. My chceme vědět, že když nás opouštíte, tak znáte nějaký 200-300 pojmů a umíte je vysvětlit. To je pro nás vlastně gro toho, co tady děláte na našem oboru. A potom, když nám budete vyprávět o vzniku informačních systémů v knihovnách, tak to si v klidu připravte doma, protože my si o tom chceme s váma povídat a ne jako zjišťovat, jako co si pamatujete. A to byla naše odpověď. To, že ona je dost podobná tý vaší a přijde mi to jako v pořádku. Dobře, děkuju. Pokud by už tady žádná další otázka nebyla, zatím to tak vypadá, tak bych dnešní přednášku končila. Díky, Josefe, že jsi na nás našel čas a že se s námi podělil o svoje názory, zjištění a svoje vědomosti. A děkuji i vám všem studentům a i hostům, kteří jste se k nám dneska připojili. A chtěla bych vás pozvat na přednášku, která se bude konat za týden. To nás navštíví Štěpán Drahokoupil z nadace OSF a budeme se zabývat advokací v knihovnách. Tak ještě jednou díky za váš čas a mějte hezký den. Naschledanou. Mějte se hezky.